Není pozdě začít jinak a možná právě teď je ten správný čas. Posloucháš Znovu a lépe. Já tě vítám u své historicky první epizody podcastu s názvem Znovu a lépe. Já se jmenuji Nany a dneska ti tak nějak představím, kdo jsem já a co od tohohle podcastu můžeš čekat. Pohodlně se usaď nebo si nasaď sluchátka, pojď se mnou na procházku nebo na kardio, vem si mě na schody, na trenažér, na co já vím a pojď si poslechnout něco málo o mně. Tak jak už jsem říkala, já se jmenuji Naneta. Možná mě někdo můžete znát pod mým instagramovým jménem Nanipofit. Tam už nějaký rok jsem aktivní, s tím, že jsem tam začala být aktivní z důvodu mých prvních závodů v bikini fitness. A to je vlastně to, co nás tímhle podcastem bude tak nějak celou dobu provázet. Celý můj životní příběh, protože možná někdo víte, já jsem si toho i tím, že mi je 17 let, zažila poměrně docela dost, bych řekla. Prošla jsem si poruchama příjmu potravy a to je vlastně tak nějak, co já se snažím sdílet. Snažím se ukazovat realitu, bejt taková, jaká v realitě jsem, protože vím, že na sociálních sítích to prostě mnohdy je všechno přikreslovaný a snažím se ukazovat především teda slečnám, mladým slečnám v mém věku, že na to nejsou sami a snažím se je prostě ve všem podporovat, že si mají jít za svýma cílema a nemají nic vzdávat. Já jsem to přesně čekala klasicky, že já budu hrozně odbíhávat od těch témat. Úplně jsem vlastně přeskočila, jakoby, kdo já jsem a už jsem se tak nějak jako obrátila, o co tady půjde, ale já myslím, že na tomhle zapracujeme a že u první epizody mě trošku pochopíte, že jsem i jako nervózní, vlastně jako ještě nevím, jak tak moc jako se vám tady můžu otevírat a prostě chápem se, jo, takže budeme se prostě pomaličku společně učit, já to dělám úplně poprvé. Takže abych se úplně vrátila na začátek, kdo já jsem, tak jsem Nany, jak už tady bylo několikrát zmiňováno, jsem studentka na střední škole, je mi teda 17 let, což znamená, že jsem v druhém ročníku. Studuju veřejnou správu, měnila jsem teďkonc ve druháku školu, studovala jsem policejní, každopádně o tom se určitě tady taky nějak rozpovídám, protože vím, že je to docela teďkonc velký téma, že si studenti vybírají špatný obory pro sebe a pak se bojí změnit školu, bojí se, jaký to bude a já jsem se toho bála taky a vím, že by mi něco takového pomohlo slyšet, takže určitě epizoda o tomhle bude. Už odmala jsem byla vedena ke sportu, dělala jsem všestrannost, což je gymnastika, atletika, plavání. To jsem dělala od nějakých svých 5-6 let, asi do 12, do období covidu. Samozřejmě to prostě se všechno zhroutilo a v té doby šlo všechno z kopce a jo. Potom okolo těch svých 12 let jsem se dostala do mentální anorexie. Obří část mýho života prostě je ovlivněná a bude ovlivněná tímhletím obdobím. Každopádně dalo mi to taky extrémně moc a to bude určitě v další epizodě. Tohle téma prostě chci rozebrat, protože je to těžký téma, ale to téma je v posledních dobách extrémně aktuální. A ani nevíte, kolik lidí si poruchama příjmu potravy prochází a úplně mě to ničí, že vidím dennodenně, kolik slečen
samozřejmě i chlapců se s tím potýká. No a v tomhle mým období tak jsem našla fitko. Cvičila jsem vždycky pro radost i v té anorexii, samozřejmě tam to prostě bylo úplně o ničem jiném. Každopádně už v té době jsem si fitko extrémně zamilovala a potom, když jsem se začala uzdravovat, tak jsem do toho dávala úplný maximum, skončila jsem se všestranností a teď už jsem z fitka nevyšla. V roce 2024 jsem se rozhodla jít na svoji první bikini fitness soutěž a od té doby prostě jsem si našla to, co miluju, jako určitě si moje první závody a přípravu a všechno rozebereme. Každopádně chci, abyste věděli, že tohle jsou přímo takový ty témata, který já tady rozebírat budu. A to je teda fitness, zdravý životní styl celkově, mentální zdraví a tato moje nějaká jako příprava a můj život celkově, jo. Chci tady být prostě s váma jako sdílná, nechci to úplně nějak jako na něco přímo specializovat. Chci prostě si tak jako pokecat, jak kdybych tady před sebou měla nějakou kámošku a říkala jí prostě, co se zrovna děje, jak se cítím a tak. Myslím si, že to oceníte, že to nebude úplně takový přímo jako na sílu ten podcast, ale bude to něco takového oddychového. Takže to byl vlastně i můj jakoby účel toho si udělat podcast s tím cílem, že chci být pro vás jako taková kámoška, s kterou prostě si můžu pokecat o všem, říct jí všechno, samozřejmě nebudu tady sdílet úplně jako všechno, prostě chápem se, pořád je to nějaká bariéra, ale chci být k vám nejvíc upřímná, otevřená, nechci tady úplně se na něco hrát, protože to se snažím i přesně na tom Instagramu, kdo mě tam tu zná, tak ví, já se prostě snažím být svá, na nic se nehrát, ukazovat realitu, ukazovat i ty prostě horší věci a o tom jde, abyste se mnou cítili prostě dobře, že konečně máte někoho na těch sociálních sítích, na kterého se můžete kdykoliv obrátit a víte, že prostě v tom nejste sami, nebo že vám v něčem nelžu a že vám ukazuju tak, jak přesně to je. Takže pokud tě zajímá moje cesta, ať už v bikini fitness, nebo to mentální zdraví, zdravý životní styl celkově, nebo prostě jenom hledáš nějaký nový podcasty, který můžeš poslouchat kdykoliv na procházce, při vaření, při tom kardiu, ve fitku, kdekoliv, tak vítej a já doufám, že to spolu nějak zvládneme a že si to užijem.